Takže ahojky, dneska bych vám v tomto videu chtěla trošku předvést, jak se pracuje v programu Canva, neboli canva.com. Hned z začátku vlastně buď si můžete v Canvě pracovat v počítači, kde si normálně dáte vyhledat canva.com, a nebo taky v mobilu, kde si můžete stáhnout jejich aplikaci. Je to na vás, jak se vám s tím bude pracovat, jestli líp v počítači nebo na mobilu. Tohleto je asi na hodně dlouhé povídání, ale jelikož spousta lidí to ani nezná, tento program, tak bych chtěla jenom tady trošku ukázat hlavně ty základy nebo ty možnosti, co se zde dá vlastně vyprodukovat. To znamená, že to slouží na upravování dokumentů, na tvoření prezentací, na tvoření příspěvků, různých obrázků, videí na sociálních sítích, jo, na samostatné videa, tiskové produkty, jakoby, že můžete i podle těch šablon pak i něco jakoby si vytisknout, vizitky, no cokoliv. I dokonce na weby, nevím, jestli se tu dá dokonce i tvořit jakoby weby, jako webové stránky, to nevím, to jsem nezkoušela. Každopádně já to nejčastěji používám na prezentace a na tady to odvětví těch sociálních sítí, jelikož se teďka momentálně zabývám propagací společnosti Bavarsys, která je investiční společnost v kryptoměnovém světě, a tvořím na to různé příspěvky, různé informace a tak dále. Takže vlastně díky tady té kanvě si vždycky vytvořím podle toho, kam chci ten příspěvek dát. Takže máte tady buď na Facebook, jo, nebo tady máte LinkedIn, jo, na Instagram. Všechny ty předlohy tu vlastně jsou. To znamená, že vy si jenom vyberete. Tak já uvedu příklad, dáme třeba, co bývá asi nejčastější, tak dáme Facebook. Jo, takže zvolili jsme si, že chceme vytvořit na Facebooku třeba příspěvek o představení společnosti, nebo nějaké jakoby pozvánky té dané společnosti, kterou prostě jakoby chceme propagovat. Takže dáme si, stačí nám tady, buď dáte příspěvek, nebo dáte reklamu, nebo úvodní fotka na Facebooku, jo, všechny ty předlohy jakoby tady prostě jsou, tak si zvolíte, co vlastně chcete, jo, na stories, jo, to jsou ty krátké videa, nějaké, všecko to tady vlastně máte předepsané, stačí si pak kliknout a vám se tady vlastně otevře už ta pracovní deska, by se dalo říci. To znamená, že před sebou teďka máme prázdnou stránku, ale já když si to tady, jo, takže tady máme návrhy. Jo, to si můžete zadat klidně, já nevím, co třeba. Jo, týče se to
Týká se to třeba investic, krypta, nebo já nevím, čehokoliv jiného. Jo? Já teďka budu dělat příklad, třeba jak já dělám obrázky na propagaci Bavarsy společnosti. Tak dáte si třeba ty investice a vám už to tady ukazuje nějaké předlohy. Jo? Nebo si dáte krypto, jo, a zase vám tady ukážu nějaké předlohy. Jo, to jsou jakoby ukázky už, co někdo nejspíš někde vytvořil a ta Canva si to nejspíš asi někde jakoby ukládá, nebo asi myslím si, že to tak funguje na tady ten způsob. Takže vy si z toho vyberete, je to toho fakt spousta, ale druhá věc je, že já mám teďka vlastně tu Canvu Canva Pro, což je placená. Já ji mám teďka měsíc gratis, ale jde tam pracovat i bez předplatného, jen prostě nemáte třeba tolik těch předloh, jo, ale každopádně pokud ji nemáte zaplacenou, nemáte tu pro verzi, tak vám tady u jednotlivých těch možností nebo těch předloh je vždycky ta korunka, to pro, to znamená, že to jsou ty obrázky, které vy, jako když nemáte předplatné, tak si nemůžete to vytvořit. Ale třeba tady je free, to je free, jo, takže jako furt se ještě dá vybírat. I když to nemáte zaplacené. Takže já tady vyberu některé z těch free verzí radši. Tak, tady se nám líbí. No já jsem teďka dělala, myslím tady zrovna ten jsem dělala před pár dněma. Tak, co třeba dáme, co se nám tak vybereme. Vybereme. Třeba tady ten. Tak, vyberete si, který se vám líbí, jo, a teďka, jak se s tím dá pracovat. Vy vlastně z toho obrázku můžete vlastně cokoliv vyjmout, smazat, zvětšit a přepsat. Samozřejmě přepsat. Jo, to znamená, že tak, jak já jezdím tou myší, tak se vám tady ukazují ty čtverce různé a tohle. Jo, takže je to prostě na každý si to musí vyzkoušet i sám, jak to pracuje, co se s tím jak má dělat a tak dále. Jo, takže tady třeba, takže začneme. Tady máme jakoby nějaký název nebo prostě to nejdůležitější. Takže já kliknu do toho a teďka kliknu dvakrát a se označí ten text a přepíšeme si třeba text, jo. Takže dáme třeba jo, tak. Můžete si změnit barvu toho textu, jo? Takže zase kliknete dovnitř, označíte a tady nahoře máte další panel na úpravu, jo? Takže můžete změnit písmo, vyberete si, které se vám líbí, změnit velikost, jo? Prostě barvu toho textu. Jo, tady vám to už nabízí nějaké ty výchozí barvy. Můžete to mít tučně, můžete to mít tou kurzivou, potržené, prostě tak, jak jste třeba zvyklí ve Wordu pracovat s textem, tak tady jsou ty možnosti samozřejmě stejné. Jo, takže takhle by byl vlastně ten text.
Tak, teďka třeba, já nevím, vám se tady třeba nelíbí, já musíte vždycky správně kliknout, líbí se vám ta kostka, tak kliknete do toho, hned vám to ukáže koš a dáte odstranit. A pokud by se vám stalo, že jste udělali chybu, nechtěli jste někde něco napsat nebo smazat, tak tady nahoře na tom modrém panelu je šipka zpět a vy všechno můžete vrátit do původní, jo, po ty, anebo taky zase zpět, jakoby dopředu. Jo, takže nemusíte se vůbec bát, že prostě někdy něco blbě uděláte a už to nedáte zpátky a budete to muset dělat znova. Prostě všechno se tady dá upravit, vrátit zpět, smazat, přepsat. Je tu toho opravdu spousta, toho je moc. Jo, takže takhle vlastně, takže tu jsme se udělali ten nápis, tady třeba, nevím, nemáte, třeba to se vám tady nelíbí, tak to zase smažeme, jo, když je to jenom nějaká třeba pozvánka, tak prostě si tam napíšete to nejpodstatnější, jo, můžete si to dát jinam, můžete si to tady těma šipečkama prodloužit, zvětšit, protáhnout, jo, prostě pohrát se s tím, jak se vám to líbí, jak se vám to hodí, co tam chcete napsat, jo, takže tady označíte text, přepíšete ho, jo, prostě cokoliv, co vás prostě napadne, všecko tady prostě funguje. Jo, tady můžete zase třeba, nevím, něco smažeme a chcete tam třeba přidat logo firmy. Jo, takže logo firmy dáte si tady doleva a musíte dát nahrát obrázek nebo video nebo audio, jo, to potom už je na vás, co chcete přidávat. Už to tady mám nahrané, ale vy musíte to mít uložené někde v počítači, ten obrázek nebo to logo, a dáte si nahrát soubor. Vyberete si, kde máte ten svůj obrázek, který tam chcete vložit, jo, označíte a on se vám tam nahraje. Jo, a teďka už jenom můžete přetáhnout. Teď si to samozřejmě musíte zmenšit. Jo, a máte to tam. Nebo uříznout, jo, tady vlastně ty boční, buď jsou ořezy, anebo v rohách to vlastně, rozích to zmenšujete, zvětšujete. Jo, takže zase prostě takhle vložíte si obrázek, nebo jestli máte nějaké video, i když tady asi do příspěvku do obrázku videa asi ne, ale taky to samozřejmě jde. Jo, nebo nějaká audio nahrávka, prostě cokoliv. Takže to je vlastně o tom, že vy si to první musíte do té kanvy nahrát z počítače, anebo i z mobilu samozřejmě, a potom to můžete přidat do toho, co tady tvoříte. Jo, co tady je potom dál? Text, jo, tak třeba tak jak jsou tady ty předlohy, ale nic, prostě tady třeba to smažeme a vy si můžete text přidat. Buď je to nadpis, což by bylo to velké, to by bylo tak asi něco, jak máte tady tohle. A dáte si tam, dáme třeba podnapis, to už vám nabízí menší to písmo, jo, a napíšete si tam něco. Takže takhle se s tím dá pracovat, samozřejmě zase můžete označit, změnit barvu, jo, jaká se vám líbí. Pak to chytnete, přesunete. Tady je zarovnání a jo, můžete udělat prostě tady opravdu jako všechny možné možnosti, opravdu všecko tady je, jenom to objevit, pohrát se s tím, naučit se co a jak.
kde, co a jak používat. Takže to bylo tak ve zkratce, pak ještě vlastně v té, myslím si, že to je jenom v té pro verzi, je tady pak ještě možnost, kde spolupracuje s váma ta umělá inteligence, že vy třeba máte nějaký text a chcete ho zkrátit, jo? Nebo nějak upravit, aby byl spisovně správně, jo? Nebo cokoliv, jo? Všecko to jde, akorát, že to se teda používá spíš třeba na ty prezentace, kde máte nějaké texty nebo něco podobného na nějaké dokumenty a tak. Takže tak. No, co ještě tady je možná podstatné, jo, a důležitá věc. Takže poslední věc, kterou byste se asi měli naučit, a je to podstatné, samozřejmě ten obrázek si musíte uložit. To znamená, že tady nahoře dáte sdílet a tady si zvolíte, dáte si to stáhnout. Jo, tady si můžete vybrat dokonce, v jakém formátu to chcete. Jo, ale jakoby tady těch obrázků je lepší prostě, jak je to tady to navrhované, tak zvolit samozřejmě. No, tady si můžete zvolit velikosti, jo, všecko tady, tím, že já mám tu pro verzi teďka, tak těch možností je tu mnohem víc, ale i tak se s tím dá pracovat i v té neplacené verzi. Takže vy si dáte stáhnout a tady si to dáte, kam to chcete v počítači a dáte uložit. Jo, takže takhle to máte v počítači a kdybyste to chtěli si třeba přímo z té kanvy poslat na e-mail, například, tak si dáte tady více a vyberete si, vy můžete už to vlastně vložit přímo i do těch jednotlivých sociálních sítí, kde to chcete mít. A někde by tady mělo být i do toho e-mailu, ale nevidím to. Může do schránky, někde to tady v mobilu to vždycky nabízí. Sdílet tento návrh, skopírovat šablonu značky, sknete s kanvou, no každopádně teď se mi to tady nenabízí, ale to je tady e-mail, tak tady, jo, takže si vlastně zvolíte i kam to chcete poslat, jak to chcete poslat a tak dál. Takže to by mohlo být všechno a zase třeba někdy příště s kanvou.